Dámy a pánové, vítejte na měsíci. Hele, za to. Každopádně, pane, vítejte u dalšího videa ze Spacer na hru Wolfenstein. A oni už nás našli? To jsou hajzlové. Každopádně, pane, je zajímá, jestli tady budou fungovat ty zbraně trošku jinak. Ale zatím to vypadá, že ne. No nic, no. Už jsme se prozradili, tak jdeme na ně. Ne, tak nejdeme. Musíme to obejít samozřejmě, to je klasika. No a nevím, kam se dostaneme, doufám, že co nejdál. Tohle, co to je? Tohle... Já se jdu nabít, počkejte chvilku, prosím. Strpení. Jsou tady nějaký další hápka, prosím. Jako docela by se mi hodili, no. Co jsem nalhával, docela by se mi hodili, a tak jestli ne, tak nevadí. Tak, projdeme to tudy. Tak co, jak to vypadá? Nikdo nikde? Aha, on je tady. Oh yeah. To bylo krásný. Jo. No, to si ještě necháme na potom, když... No, když... Kolik máme udělat zabití z tohle zbraní? To je tady, ne? Pistole, ne, tak jenom z pistolí a tímhle s tím. A myslím, že mám, že máme udělat něco s nepřítel pomocí šrapnelného nábu, tak nic. Pět zabití během 10 sekund, no to tak to taky nic není těžkýho. Nepřítel za pomocí vylepšené odrazu laserové pušky, tak to fakt nevím, ale jak se dělá. Jo, já jsem chtěl vlastně házet ty granáty. A tohle to je co? Bojují psy. Tak zatím nic, no. Tak my si vezmeme, tak zkusíme zabít oho, ono to má daleko, já to už není střelovačka. Nevadí. Každopádně, kde se máme co dostat? Musíme to obejít z jiné strany asi. Jo, možná tudy? Ne, to je blbost. To bych asi musel... Ne. Kudy máme jít? To se neodevře. Ale asi taky ne. To je tady něco, co se otevírá. To já jsem teď trošku mimo. Že tohle to asi neprolezu, ne? To je hloupost. Tak to musíme jít teda asi někde tudy, to je také blbost, ne? Možná se nemáme jít do té druhé strany, hej? To by taky nebylo špatný vyzkoušet. Myslíte, že to dokážu prolíst? Nope, to neprolezu. To nám to teda začíná dobře, jo. Už teď nevím, kudy máme jít. To je super. Jo, čekat, já už to asi vidím. Jo, to víte, že jo. Bam, mám pistolku, heč. Aha. Ale to, že se nám jde ty dveře, takže pohodička. No ale já zkusím zabití těch pět během kolika sekund, no, to je jedno kolika sekund. Hlavní je, že teď máme dvě tady zbraně a to je úplná pohodička, takže jdeme všechny sundat. Halo, to jsem já. Otevř to prosím. Tak, ještě. I am ready for killing. Jo, teď už bíráme baterky. Ježiš, tu už jak s těma elektromobilama. No, toto už taky nepotřebujem. Tak jedem. Jo, někomu se tady byla baterka. A to bych upřímně nechtěl. A do prdele. No prčic. Tady byl pes, to jsem ho zabít potichu. To je jedno. Kudy máme jít? Tudy. Ale já to asi, já tady asi tak nechám. Já se s nima chci jít hrát. Dobrý. Dobrý. To je v pohodě. A to je to asi taky v pohodě. Ještě tady nějaký problém? Už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím. Oh yeah. Tak a další náběr do pistolky tady bohužel nejsou. Škoda, co se dá dělat? Kolik jsme jich zabili? Kde to nejdem? Tady. 28 z 50, to nejsou hrozný. A ty nábede pistolky fakt nějak zdrhly. Já se dám asi takhle. Otevřít. Tady nic není. Samozřejmě.
Prozeme to dolů. Jo, už to vidím, ale. Hezký. Slyším psa. A to není pes, to je chrápání. Jako fakt. Dobrý. Ale to je. Doprdele, kurva, jde to. Au. Naštěstí, já nám všechny zbraně jako vy na tu volovinu, na baterky, takže to je pohoda, jo, pro mě, hoši, na rozdíl od vás. No prčic. Já potřebuji sundat to velkýho, že jo. No, tady máme. Super. Tak a pojď. Aha, jak se to, jo, takhle. A pojď. No, krása, jak to šlo, že jo, jak to šlo. Na pohodu, na pána to šlo. Tak. A teď já nevím. Ty náboje, ty pistolky, jak si závratě zmizely, co mi štve. Tady jsou jenom samý, jak se mu říká. Ne náboje, ale baterky. Aha. Dobrý, jo. Jak by řekl jeden můj kámoš, tak. Srdcovka, láska. Nevím, jak to jinak nazvat. Vlastně hustý. Jo, ta šachta asi bude zbytečná, jakož jsme se prozradili. Ta asi bylo prosté, si myslím, ale jelikož jsme ho neudělali, tak by to nemělo být nějak moc problematický. Tady to asi taky nic, že jo, to bych jsme taky měli hotový. No, já každopádně jasný, chápu, že normální zbraně by tady asi neměly fungovat, vzhledem k tomu, že by gravitace nedostřela tam, kam bychom potřebovali. Tak je od nich hezký, že tam je něco jiného. No. Jo, krása, takže teď musíme jít asi dolů, že ano. Jo. Rád bych se tady asi tak trošku bál. Ale tak jako tady to je počítačová hra, takže všechno je v klidu. Tady nic řešit nebudem. Jdem dál. Hello. Aha, já myslím, že to neslyší, ale to vytře slyší. Přitom tady ta zbraň žádný tlumič nemá. Ale ty to nejde prostřelit. Jak to, nebo jo, jim to vlastně, možná, nebo to taky nemá jít jim. To je, vy jste postižený, hoši. No jasně, ale normální kluky na ně platí mnohem lépe, teda bych řekl pravdu. Tak možná to bylo kvůli tomu, že jsem jim trefil hlavu. Ty ve, co to? To hraje Tetris, ne? Nebo co to je? No, dobrý. Máme ještě 3 náboje. Když trefím hlavu, tak máme 3 killy. Když trefím hlavu, máme 1 kill. A nebo 2, záleží, jestli to... takže máme teď 2 killy. Jo, ještě můžeme dát 1 kill. A nebo? Ne. Tady žádný náboje jiný nejsou, kurník. To je smutný, ale máme tady házecí nůž, který nám úplně zbytečný, protože už tyhle ty killy máme dořešený, když jsme si už udělali předtím. Co to tady je? O, lékárnička. Tak, pořádku. No. Já nevím proč to do té hry vůbec přidávali, ty schopnosti. Je to furt lákat dělat ty schopnosti a nic jinýho. Vlastně věnovat se těm schopnostem, víte co. Že ani nějak moc nevnímám ten příběh, ale snažím se prostě sbírat co nejvíc těch věcí. Tak, a co máme udělat? Tady jako já tady nic nevidím. Tady to, když to tady projdu, tak je to úplně zbytečný. Je krása. A tady to se mi neotevře, ne?
Aha. A to nebylo ani plánovaný, ale to je jedno. Tak, jak to vypadá? Schopnosti? S pistolkou nám chybí ještě 9 kg a ta poslední sniperka? Tak to nám chybí 6 kg. Tyve, to je pohoda. A co nám to bezremkne? Zvyšuje rychlost nabíjení zbraní, to je krásná věc, to se mi nehodí. Tam mám ve všech hrách nejradši, rychle přebíjení. To je vždycky bylo ve Far Cry, tyjo. To jsem si dával tak jako úplně skoro hned, tyjo. To je prostě věc, která hrozně pomůže. A tady je to hrozně nepřehledný, jako jak mám pocit, že tady nikdo je a není. No, řekl mi to někdo? Hele, toto to nepotřebujeme teda, no. Nebo ta nadal, že máme dát nějaký to tiché zabití, když máme přebuštěný životy. Teď už toto to asi moc tichý není. Tyve, ale to se hrozně rychle vybíjí. To je to tvojí zbraň potřebu. Děkuju. A teď já potřebuji zabít ty svináky, co mají ty laserové zbraně. A oni ví, že jim to dá asi damage na jednu ránu, nebo by se tak neschovávali. Já na to nemá cenu. Tak. Vykoukni ještě jednou. Ty vole, to je sviňák. Hajzle jeden. To je naprosto insta, jsem spokojený. No. Blbe. Já bych potřeboval někde nějaký hápka nebo tak něco. O, právě zrovna o tom vím. A ještě bych si potřeboval nabít zbraň, pokud by to někde šlo. Krása. Das spěch, viď? Já tam ještě nepůjdu, já se chci dostřílet ty. Krása. Není tady ještě někdo na dostřelení? A kasu už tady nikdo není. Potřebuji se podívat jenom tak v rychlosti. 46-50, ještě 4 lidi. A mám 3 náboje, tak to je skvělá věc teda potom. Tam řeku rovnou, to je skvělá věc. 3 náboje na 4 chlápky, tak jo. To já to si beru, děkuju. Tak a tady už nic není. Kromě těch ostatních věcí, které já nepotřebu. Které já nepotřebu, tak. Tady prostě já nevím, já tady se hrozně ztrácím. Co když půjdu tímhletím? Kam se dostanem? O. Máme sem teda jít nebo ne? Já vypadá to, že jo, tady nějaká ventilačka, to jsem přes ventilačku. Myslím si, že by se tady ta pasáž dala dát úplně celkově na stealth, ale kdo chce hrát stealth ve Wolfensteinovi, mi řekněte. Kromě teda těch začátků, co jste prostě museli, to jste byli vyzvaní k tomu, abyste měli... abyste dělali stealth pasáž, to prostě je to kvůli schopnostem. Asi, myslíte, že to můžu vystřelit? Jo. Myslíte, že to můžu vystřelit takhle jakoby někde v prčicích? To mě zajímalo. Zkusíme to, ale podle mě to náboj nikam nedoletí. Oh, hustý. Ale tam ne, hele básko, tam ne, no se můžeme také nakouknout, ale neprej tam, prosím. Ale hustý, tyjo, hustý. Ukažte. Jo, tyjo. Das ist měsíc. Moon, nebo jak je to? Německy. Dobijeme si teda tady to. Dobijeme si i ty sniperky. Nejlépe obě, pokud by to šlo. Dobré, a teď se můžeme vrhnout
s tohle pistolkou, i když vlastně ne, nebudem riskat, ale jsem si této sniperku, třeba to s ní půjde. Dobrý. Tady byl dron, které tady, co tady děláš? Sviňák. Letím, já věřím, že poletím a taky už letím. Tak, hele, co to tady máme? Jo, to je ten dron. A tam je tak něco ještě máme. A to je zlato. Zlato, co dělá takové ve vesmíru? Zlato, vy řekněte. No. Já si to takhle vezmu do rukou. Do obou rukou si to vezmu. Jedna vybitá, jedna skoro vybitá. A tohle to je problém všech elektromobilů a mě. Já se prostě nechci spojovat. Já se nechci spojovat s elektromobily. Ani s prostě s ostatní věci. Počítač OK, to je elektronika, pochopím, ale autě elektroniku nikdy. Neznáším prostě elektromobily, to je taková kravina. To je taková věc o ničem. Tak. Konec žvatlání o tomhle, aby se nevrnul dalej. Kudy teď? Asi tudy. Jo, takže jo, to vidíš, jo. Tudy. Ne? OK, aha. There's no room to question the plan. This place, this is the fruit of unquestioned, ferocious conviction. This is where absolute certainty leads. Yet you are a believer. I often wonder what kind of a god would sanction suffering such as this, and I question myself whether my faith is misplaced. Maybe he's testing us. Egyptian, if he is testing us, we are failing gloriously. Vážně, no tak to jo, no ty voda. Já z toho hodil tu kůži, aby to tě vidět. Ale ruce to asi taky vidět nebude, co? No nic, velká šváta. Vezmu si do ruky pistolku a jdem dál. Jdem tady na naší party. There is an encryption decryption database mainframe inside the war room. Find the war room. Do hajzlu. Access the computer and print out the nuclear decryption keys. Kruci. Vykoukni, prosím. Tyve, to nemá cenu s tím robotem se nějak párat. Dobré. Sice to mám úplně vybitý, ale tady by se to mohlo dát někde nabít, ne? Já si teda myslím, že by se to dalo někde dát nabít. Já tady. Tak jo. A ta pistolka, tak to s ní vypadá teda? Nula. To je blbý. To je na houby, ty vado. Nebude se ten týpek, který máme najít. Jo, dobrý, tak asi žáme tohle, to mi úplně hodně stačí na ty hajzly. To by se tak vybít nemělo. Tak. Naštěstí to rozežírá úplně všechno, takže oni se ani nemůžou někam schovat. To je blbý, co? Ty vole. Ty vole. Onem.
Dobrý. Pojď sem. No tak to si děláte srandu. Já prostě všechny na B, co mám, tak minu. Dobré. Jeden jsem trefil. No dobrý, jde to máčknout. A výtah. Oh yeah. Sakra, ale... Tam byl, já vím, že tam byla nabíječka, ale já potřebuju někam... Dobrý. Tady nikde ta nabíječka už není. Tady to, tady chcípnu. To je blbý. To je tak hrozně blbý. No pro ně to dobrý, že chcípnu, ale pro mě to blbý. Rozumíte mi? Rychle dolů. Ne, oni jsou úplně všude. Nabíječka, nabíj to. Ale tohle to ne. Tohle to nabíj. Tohle. Nabíj to. Ne teď. Dobrý. A tady ještě nějaká, kdyby třeba nějaká lékárnička, tak bych se taky vůbec nezlobil, protože 20 HP to je nic. To je úplně nic. Tak. Dobrý. Všechno je v klidu. Jinak měla by to být i ta funkce, co je v ostatních nových hrách. Doufám, že to tady je taky. Myslím, že tu pistolku asi už využívat nebudu. Takže já vám to zkusím ukázat, že to teda, jestli to tady v té hře taky. A to je, že nemusíte se vyklánět. Tak jo, musíte se vyklánět. Dobře. Tak ta funkce tady není. Myslím si, že jo, ale ne. Prej ne. Tak. A kam máme jít vůbec? Tam? Jo, ještě jistě. The command module is where the new generation super soldaten are being manufactured. From what we know, there should be a point of entry to the war room from that area. Dobře. Ale to stejně vezmu asi sem. Dobrý. A teď kam, hej? Asi sem. A tak kam jinam, že taky to asi jinam nejde. Should find those nuclear decryption keys. Get off this space rock. Tak. Hezký, tady to vypadá fakt pěkně. Right. I'm printing decryption keys now. You've done it, Blaskovich. Now get your butt back to Earth, please, William. Klaus is in London. He will bring you back to Berlin once you land. Jo. Tak co tady máme i ženský hlas, jo? Co tady máme dělat? Máme zdrhnout kudy? To je, kudy jsme přišli? To asi možná, ano, že ano. Ne, máme jít tamhle, máme jít tamhle. Ukázám, co máme jít tamhle, tak jdeme tam sem. Aha. Tak to. A právě ten měsíc, to je úžasná věc, to jako ta pasáž a ten měsíc, to je prostě nejlepší pasáž v celé hře. To se to jako nemůžete vzít prostě, že to není pravda, to prostě říct nejde. A mají jít asi sem, ne, takže sem. Jo. To je jaký hlasitý teď. Tohle to co žvání. A to je jedno. My mizíme.
Jeden. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Tak nic, no. Nevadí. Já by to také zkoušel, že jo. A já ty nože ani nemusím dát do ruky, to jsem taky zjistil, že to jsem taky zjistil dávno. A stačí jenom. Jo. Tohle přesně stačí. Ale já už ten už jakože nemám, no. Někam jsem ho ztratil. Všechny ty co jsem házel, tak se někam ztratili. A můžeme si vybrat, do jaký šachty půjde, tak já beru. Aha. Já myslím, že to můžu dělat tak, jak já chci, ale prý ne. Tak. Tak. Krása, to by šlo. Já jsem zvyklý přebíjet a tady u těch zbraní to nejde, to není fair. To je to samý jako v autě. Když máte elektromobil, tak neřadíte. A já jsem zvyklý si řadit a potom je to takový divný, že jdu šáhám, kde ta páka a tam není. Oh yeah, ARM. Blíjač, co jste říkal? Tak seš fašou nebo co seš? Tamhle ty jsou nejhorší, doufám, že mají aspoň nejvíc munice. Vypadá, že mají víc munice než ostatní. Tak, já jsem to tady. A čudlík. Miluju čudlíky. Jo. Jako tohleto, to bylo hodně pěkný, no. To si pochválit, to bylo fakt hodně pěkný. Aha, aha, to jsem to zase provedl za blbost. Ty vole. Uhu. To tady hraje fakt pěkná muzika, to se musí opravdu nechat. Tak, nalej mi to tam, tu elektřinu, a ať můžeme pokračovat. Vy jste oba dva čekali u špatného vchodu, vy blbci. Když už tak čekejte aspoň to správného. A nebo já jsem trefil ten správný, ale to je jedno. Tak, já to ještě teda se vrátím, abyste nelitovali. Ty, a kde seš? Tak nic no. Ty. Dobré. To je teď těžko, ty těžší, ty už jsou fakt jako na houby, no, ty už se jako do nich se docela vyjde z munice. Nebo co to je, ta schopnosti, já kouknu tady takhle. Já už jsem splněný všechno, já jsem už to odemklo. No, tak já už ani ty sniperky potřebovat potom nebudu, no. To je jenom teď. Máme odletět tímhle? Asi byla otázka z mé strany, že? Nebo ne? Tady je něco tohle z toho, vůbec nevím, co to je. Jo, to je, no tak jako hej. Jo, aha. Už vím, co to bylo, už vím, co to bylo. Jo tak. Ne, špatně, takhle. Pojď sem. Aha, v nejchtě tam trošku víc. Tak to teda potom, jo, no. Já potřebuji tohle. Tak, to je tady byla lékárka, paráda. A vy jste, kde jste hajzlové jedni? A tady je ještě lékárka. Pojď sem. Sakra. Nabij to. To je pes, to jsem jako elektromobil. Super. Zentrale London Nautica, Transporter Nummer 4. Meine Ladung wurde vernichtet. Ich wurde von einem verdammten Terroristen angegriffen und bin gerade mit dem Leben davongekommen. Verstanden, Transporter 4. Vollständige Einsatznachbesprechung nach Ihrer Ankunft.
verdammte Mist! Wer ist im Schiff? Transporter 4, entfernen Sie sich. Transporter 4. The things I've seen in this life. Strange shit that turns your stomach. Turns your hair white. All right, Captain Cowboy, roger. This is your buddy boy Klaus Kreuz in the car heading towards the London Nautica. Roger, find your way down to the parking lot and I will pick you home, roger. I've seen a thousand battles. The London Nautica is opening fire! I think they are shooting at you! I've seen the sun set on five different continents. I've seen dust rise off the surface of the moon. Lásko, já si myslím, že jsi dost naživu. Každopádně, dámy a pánové, tohle by bylo asi všechno pro tohle video. Máme 31 minut a nechci tady epizodu přetáhnout o moc. Takže pokud se vám líbilo, zajděte like, komentář a video sdílejte. A pokud ne, tak nic dávejte a nic nepište, to je v pohodě. No a pokud jste nový a chtěli se vidět další, víc naší tvorby, tak zanechte koment, odběr a k tomu i ten zvoneček. A děkuji za zhrnutí a mějte se krásně, příjemný zbytek dne a ahoj.